Takže čus. Já jsem a tohle je historicky první můj první vlog. Haló? 7 dní. Už jenom 7 dní prázdnin. Zase ráno vstávání. V 5 hodin jak nějaký ocas. Slíbil jsem si, že za prázdniny udělám 6 věcí. A 4 z nich jsem udělal. Nebudu je tady jmenovat. A 2 jediný jsem neudělal. A to bylo zrovna přečíst aspoň jednu knížku k maturitě a aspoň chvilku se učit matiku. To jsem fakt nedal. Většinou jsem byl přes prázdniny doma, jako nic jsem nedělal teda. No, byl jsem zavřený doma, chodil s kámošema ven. Nějak jsme blbli, v Plaze třeba jsme blbli, tak. Pak jsem byl na letní herecké škole. Tam jsem byl 2 týdny, necelý ještě. No a tam to bylo úžasné teda, to bych taky chtěl hrozně tady poděkovat těm lidem z téhle HŠ za těch úžasných 14 dnů s váma. Nikdy na to nezapomenu. Klaska forever. Je tak ještě dneska celý den pořád chče jenom. Takže taky si takhle budeš do konce. Je to prostě celý. Teď od září plánujeme s kamarádem Matějem Modlem to natočit takový film, takový studentský film. Já si ho zrežíruju. Bude se to jmenovat The Strange House. No a bude to prostě takový horor, jako to. Zatím nebudu říkat, o čem to bude, ale těšte se. Dáme to, asi to nedám to na svůj channel. Dáme to nejspíš na jeho channel. No a hotový to bude, nevím za kdy. Vlastně 1. září natočíme první scénu. No a hotový to bude, tuším, tak snad do 3 měsíců. Budeme točit, budou tam efekty, všechno možný. Už máme kamery, máme místo, kde budeme točit. Prej měl s náma hrát chvilku ještě i ten Adam Mícha, jestli víte, kdo to je. Někteří o co se to neví. Tak měl s náma chvilku hrát a nakonec prej nebude. No to je jedno. Takže kdybyste někdo měl zájem, tak mi napište do videa, nebo na Facebook mi napište, jo. Napište mi teda jako, že byste se chtěli jako zúčastnit, můžete klidně i na kompars, ten taky potřebujeme. Kompars, role, nebo klidně make-up, nebo nevím co, cokoliv prostě. Potřebujeme další lidi ještě. Nějaký sice máme, ale není jich tak moc. Takže prosím vás, pomozte nám. Dík. Tak, to bude asi konec k tomuhle videu. Už asi nic jiného nevím, co bych tady řekl. Tak to bude všechno. Jo, a ještě bych poprosil, jestli se na to dívá někdo z LŠ, tak to prosím vás pošlete, nebo ukažte to Broňovi, jo. Protože tady mám pro něj nakonec takový malej vzkaz, jo. Takže Broňo.